jednu stranu jdeme, jo? Tady první dvojce. Pořád se díváte na mě. Tak druhá. Pojď. Pojď další. Pojď. Dobře. Pořád na tohle stranu. První dvojce. Další. Pomalu, nespěchej nikam, nespěchej nikam. Jdeš bokem a díváš se na mě. Pojď další dvojce. No a za sebe nohou. Před sebe a za sebe. Stříháš země. Pojď další. Dobře. Hodí, stříháky nohy. Před sebe a za sebe. Pojď další. Dívej se za sebe, ať se nesrazíš. Na ledě, musíte se pořád dívat. Tohle každý budete dělat na místě. Všichni tohle dělejte teď na místě. A dívej na tyho ruce. Dívej, co dělají ruce. Jak se hýbou ruce. Ruce vám pomůže při tom pohybu. Romíňo, to ty ruce, ty máš jak pohybu. Takhle, ruce pořád stejně asi narovnaný, díváš se před sebe. Ne, že budeš zjevený, jak někteří. Narovnaný a skáčíš do výšky. Posuneš se pomalý polská. Pojď.